Jestli pak jsi všimla něčeho zvláštního na těch skleničkách, Mařenko? Jsou lehký. No, tady totiž přestává veškerá legrace. Tak se dobře dívej, ty posměváčko. Lidunko, co pak se stane, když hodíš obyčejnou skleničku na zem? No rozfláká se. Správně, rozbije se. Obyčejná sklenička se rozbije. Tak tomu skutečně dřív bývalo, že se obyčejné skleničky rozbíjely. Ale pak se pár chytrých hlav dalo dohromady. Ty nešklep se.